Tak dneska dabujeme nový animák, který se jmenuje Kraken Týna Ruby. Já v něm mám postavu Conora. Podle mě by to mohlo být víc v klidu, což je takovej skejťák, teenager, který samozřejmě je do Ruby zamilovaný. Plesy jsou postkoloniální patriarchální konstrukt, přesně tak! Ale vlastně celý ten film není jenom o té lásce, ale hlavně o tom, že Ruby je potomek mýtický nestvůr Krakena a začne obrovský dobrodružství, který se odehrává nejenom pod vodou. Já dabuju postavu Artura, což je takový mořský tvor. Já mám pocit, že u toho se člověk vyblbne, jak animovanému filmu má jako velmi vřelý vztah. A musím říct teda, že mě hodně překvapuje, kam se dopátral do dnešní doby, jo? Protože já si pamatuju takový ty, byly ty postavičky, které se trochu pohnuly a teďka je to tak sofistikovaný. Takže jo, obrovský obdiv, asi to je hodně, hodně drahá záležitost, asi hodně pracná záležitost, ale děti, já jsem sám táta malýho kluka, takže děti to milují, to vím. Rád bych vás pozval do kina, kde bude nový animák Kraken Týna Ruby. Budete se bát, budete se smát a budete šťastní, že jste v kině.